Zdar, tady Fíla, vítám vás u dalšího videa. Jak vidíte, už jsem ve svém fitku doma, takže už je to tady tak v podstatě skoro hotový. Teď už jenom budu v podstatě, se tady budou dodělat jenom okna a dveře. Pak sem dokoupím podlahu a pak nějak někdy se dodělají topení a teda. Jo, takže tak. No ale už tady normálně cvičím, všechno v klidu, úplně v pohodě. Tak si dneska nějak promluvíme o trénincích, které byly před týdnem. Dlouho jsem nevydával, neměl jsem moc času, většinou o rest dayích jsem makal zase na něčem jiným, takže jsem prostě vůbec neměl čas, sorry. Stejně na to moc lidí nekouká na ty videa, takže to je úplně fuk. Ale nevadí, stále chci vydávat videa, takže tak. Takže jo, dneska si promluvíme o týdnu 2. Takže tak, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem a sdílet, komentovat a zkouknout všechny moje sociální sítě, které jsou dole v popisku. Jdem na video. Tak, já jsem teďka po tréninku posledním z víku, teda z týdnu 3, budu mluvit česky, nebudu mluvit anglicky, ale promluvíme si o týdnu 2, protože jsem vám nic z toho nenatočil a ani většinu neposlal, ani nepostnul na TikTok většinu z toho, takže vlastně skoro z toho nic nevíte. Ale týden 2 byl vlastně v podstatě poslední, než jsem se zase přesunul do svého fitka. SBD jsem myslím, že jel ještě ve svém, ale ty ostatní dny jsem jel ještě v F2 poslední. Takže v pondělí jsem jel 187,5 na dřepy, jel jsem 2x5. Pak jsem měl bench 145 kg, což jsem měl 3x6. No a pak už jsem měl prostě svoje klasické doplňky, což jsem měl bench s dlouhou pauzou, což bylo se 157,5. To teď nevím, jestli tam mám vůbec natočený, ale myslím, že ne. Pak jsem měl tlaky s jednoručkama, kde jsem měl s 52,5. Snažil jsem se to tak nějak spojit s expandérem a takhle. Jel jsem toho na 2x6. A pak jsem měl prostě klasické kolečko a pak lano, triceps. Dolů jsem měl vlastně s maximální váhou, co tam šla naložit. No, pak jsem měl v úterý mrtvý tahy, což jsem měl z 210, 2x5, což mi udělalo radost, protože to bylo celkem úplně v pohodě lehký. Jel jsem to takhle s těma takovýma podkolenkama, dá se říct, abych nemusel dávat pudr a tedy, abych to měl lehčí, než přes tepláky nebo takhle, abych nemusel si nosit leginy. No, já jsem klasicky potom doplňky přítavy v předklonu, rumuny, mezilopatky s jednoručkama a prkno. No a pak ve středu jsem měl zase klasický bench, kde jsem měl 165 kg na 3x3. Pak jsem měl Larsen press se 135 kg na 2x5, což už bylo docela těžký, už jsem myslel, že to nedám, ale naštěstí jsem to dal. Pak jsem jel klasický dřep high bar, 165 kg na 3x6. Postupně jsem zvyšoval na těch doplňcích jako o 2,5 kg, ne o opakování, protože kdybych přidal opakování, tak si myslím, že tam chcípnu. No, pak jsem jel v leže střed těla, a to jsem jel 3x10, pak jsem jel triceps sedě za hlavou lano, 12,5 kg na 3x15, kde jsem umíral. Jo, tam jsem dostal docela křečep. No a pak už jsem měl ve svém fitku dřep 220 kg 2x1, což bylo celkem lehký, bylo to v pohodě.
ale jel jsem to s dřepovací osou, protože Kája jel deadlifty, tak jsem jel s dřepovací a Kája jel s tou Titex, jak se používá na závodech a takhle. No, pak už jsem jel s Titex osou benche 172,5 kg, 3x1, což bylo v pohodě, nebylo to těžký ani lehký, bylo to nějak střední. No a pak poslední jsem jel mrtvý tahy 242,5 kg na 2x1, což bylo taky v pohodě. No, tenhle týden tak nějak bych zhodnotil, že byl celkem v pohodě. Čekal jsem, že to bude těžší, ale ty dlouhé pauzy na benčích už jsem docela, hej, se mi nějak rozostřela kamera, hej, halo, jsem tady já. Já jdu trošku blíž, aby to šlo víc vidět. Čekal jsem, že to bude těžší ten týden, ale bylo to celkem v pohodě. Jediný, co mi dělal problém, tak byly ty dlouhé pauzy na benčích a ty Larseny, ale jinak cajk, jinak to bylo všechno v pohodě. A jakoby třetí týden už jsem jel tady ve fitku, což vám povím zase v příštím videu. A to bylo tak nějak všechno. Takže jo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, nezapomeňte sdílet, komentovat, udělá mi to moc velkou radost. Skutečně ještě moje sociální sítě, kde jsem nejaktivnější, jsem spíš aktivnější než tady na YouTube, takže tak. Jo, teď mi tady začne pískat pes, super, takže tak. No, takže skutečně jsem moje sociální sítě, které jsou dole v popisku. Nezapomeňte hlavně na ten odběr, jo. Ať máme 400 odběratelů aspoň do konce roku. Bylo by nejlepší, kdybychom měli 500, jo, ale to nevím, jestli se povede. Takže tak. Nezapomeňte dát teda like, odběr se zvonečkem a uvidíme se u další videa. Zatím čus.